V Hlinsku se na městském úřadě 27. května konalo projednávání analytické části strategie projektu Svazu měst a obcí s názvem Podpora meziobecní spolupráce, které realizuje Hlinsko coby obec s rozšířenou působností. Na setkání byla prezentována práce celého tvůrčího týmu strategie od počátku letošního roku. Projednávány byly oblasti sociální, odpadové hospodářství a školství. Mimo analytické části byly prezentovány a připomínkovány také návrhy ve všech třech oblastech a jako doplňkové volitelné téma k řešení v regionu jednomyslně všemi zúčastněnými zvolena oblast cestovního ruchu. Všechna témata budou dále rozpracována a nově bude připravena i analýza cestovního ruchu, včetně okruhu řešení a navrhovaných opatření. Celý tým bude dále pokračovat ve své práci až do května příštího roku. Velké poděkování pořadatelů setkání patří Martinu Vtípilovi a Michaele Růžičkové, kteří pomáhali připomínkovat oblast sociálních služeb, Janě Duškové za oblast školství a za oblast odpadového hospodářství Ivaně Kopecké. Projednáním a schválením analytické části práce na projektu zdaleka nekončí. Návrhy za jednotlivé oblasti budou promítnuty do strategie komunitně vedeného místního rozvoje místní akční skupiny Hlinecko, jejíž úkolem je zabývat se potřebami regionu nejen v oblasti veřejné sféry, ale i oblasti neziskového a podnikatelského sektoru. Právě ty tvoří tzv. Místní partnerství. Jak uvedla Olga Ondráčková, koordinátorka projektu Meziobecní spolupráce a manažerka místní akční skupiny Hlinecko, cílem jakékoliv strategie by tak měla být nejen její tvorba, ale zejména reálná použitelnost a aplikovatelnost v území.